Od roku 2015 se na internetu používají tzv. Ledovcové grafy, které ukazují, že špička ledovce je souhrnem znalostí většiny lidí, zatímco mnohem větší potopená část je určena pro téma, o kterém ví mnohem méně lidí a je spíše méně známé. Je také možné, že je tento graf seřazen podle obskurnosti či znepokojivosti daného tématu. Tento koncept, který začínal jako způsob vytváření memů na různá témata, se později stal vyjádřením zájmu o dané téma. Lidé je začali používat jako médium k vyprávění epických příběhů a hlavně ke sdělování těch nejneobvyklejších, nejasných a znepokojivých skutečností. V tomto videu se budeme věnovat ledovci obsahující největší české, případně československé záhady či jiná zvláštní témata. Původní verze byla vytvořena Reddit uživatelem Ondra00, kterou jsem následně upravil přidáním a odstraněním některých věcí. Každopádně se nebudeme zbytečně dlouho zdržovat a jdeme hned začít hned první úrovní diagramu. Černá sanitka. Jednoznačně nejznámější českou městskou legendou je pověst o černé sanitce, která brází českými ulicemi a unáší děti a mladé lidi. Ti jsou posléze usmrceni a jejich orgány pak prodává osazenstvo sanitky boháčům na západě za účelem transplantace. Povídačka začala být populární ještě za dob Československa v 80. letech minulého století. Základ pro její příběh nejspíše vypravěči převzali z německého filmu Kandidáti života a smrti. Ve snímku si mladí snoubenci Monika a Mike užívají líbanky v Mexiku. Vše ale překazí záhadná sanitka, kterou je Mike unesen. Tato legenda je oblíbená i v jiných postkomunistických zemích, Latinské Americe i na jihu Evropy. Folklorista Petr Janeček tuto rozšířenou pověru využil k pojmenování svých knih zabývající se městskými legendami. Například Černá sanitka a jiné děsivé příběhy, Černá sanitka druhá žeň a Černá sanitka třikrát a dost. Baťova dálnice. Baťova dálnice, která se začala chystat před druhou světovou válkou, měla protínat Československo z východu na západ. Rozdělovala by dnešní Českou republiku na dvě části a vedla by přibližně v trase dálnice D1. Dálnice měla vést napříč prvorepublikovým Československem z Aše až na Zakarpatskou Ukrajinu. Začala se stavět v roce 1939, ale nikdy nebyla dokončena. Projekt sice zůstal z větší části pouze na papíře, ale dodnes ho v místech, kde měla dálnice vést, připomínají torza mostů, propustků nebo pilířů. Nejvíce jich v zátřizlech a okolí. A ještě ho připomíná nové slovo – dálnice. Vymyslel ho totiž architekt Karel Chmel. Jára Cimrman. Jára Cimrman se asi narodil někdy mezi lety 1853 a 1859 ve Vídni. Poslední bezpečně zjištěné místo pobytu je fiktivní ves Liptákov v Jizerských horách v roce 1914. Jeho matka Marlén pocházela z Rakouska, otec Leopold z Čech. On sám se cítil být Čechem. Byl jedním z největších českých dramatiků, básníků, hudebníků, učitelů, cestovatelů, filozofů, vynálezců, kriminalistů, sportovců a průkopníků slepých uliček své doby. V roce 2005 Cimrman dokonce získal nejvyšší počet hlasů v celonárodní anketě Největší Čech. Avšak kvůli pravidlům soutěže byl vyřazen a byla mu udělena jen čestná cena. Jeho podoba samozřejmě není známa a je k představě každého, jak tehdy vypadal. Vražda Otýlie Vranské. Tělo Otýlie Vranské bylo nalezeno ve dvou kufrech. První kufr položil vrah do vlaku jedoucího z pražského Masarykova nábřeží do Bratislavy. Obsahoval hlavu s hlubokou sečnou ránou a také nohy. Druhý kufr doputoval do Košic. Vrah ho poslal vlakem z Vilznova, dnes hlavního nádraží. Byl v něm ženský trup se 7 bodnými ranami v okolí levého prsu a useknuté ruce. Skupina kriminalistů a historiků pod vedením ředitele muzea policie Radka Galaše pracovala na objasnění vraždy Otýlie Vranské několik let. A po těchto několika letech věří, že vrahem byl rotmistr Josef Pěkný, o kterém Otýlie své bytné vykládala, že si ji chce vzít. A že spolupachatelkou byla Pěkného milenka Antonie Koklesová. Avšak s jistotou to říct nemůžou. Nikdo totiž asi zřejmě už nezjistí, kdo to přesně udělal. Peroutkův článek. Peroutkův článek alias kauza Hitler je gentleman měl být titulek článku, který podle nedoloženého tvrzení českého ex-prezidenta Miloše Zemana údajně uveřejnil novinář Ferdinand Peroutka v časopise Přítomnost v době vzrůstající moci nacistického Německa. Zeman toto tvrzení pronesl ve svém projevu 27. ledna 2015 u příležitosti 70. výročí osvobození koncentračního tábora v Osvětimi na konferenci Let My People Live. Tento Zemanův výrok vzbudil nevoli mezi historiky a částí veřejnosti, kteří tvrdili, že Peroutka takový text nikdy nenapsal a vyzvali Zemana k omluvě. Já vám jako prvním řeknu, že jsem se rozhodl vypsat odměnu, samozřejmě ze svých soukromých prostředků,
ve výši 100 000 korun pro nějakého studenta, který se ponoří do archivu a ten článek skutečně najde. Protože jsem ten článek na vlastní oči četl, aby se našel. Miloš Zeman na existenci článku trvá dodnes a pověřil své spolupracovníky, aby článek nalezli, což se však dodnes nestalo. Objevily se alternativní hypotézy o autorství výroku Hitler je gentleman. Server abchistory.cz vyjádřil domněnku, že se mohlo jednat o článek Hitler po lidské stránce. Analýza redaktorů serveru abchistory.cz dále naznačovala, že v případě Zemanova výroku může jít o zkreslenou vzpomínku. Server rovněž připomněl, že výrokem Hitler je gentleman se před válkou proslavil britský ministerský předseda Chamberlain. V článku uveřejněném na serveru Neviditelný pes je uvedeno upozornění na článek Ferdinanda Peroutky, zveřejněný v čísle 23 roku 1974 exilového periodika Hlas domova pod titulem O české povaze, kde se na straně 6 ve třetím sloupci nahoře píše. Mnichovská tragédie nezačala v Čechách. Začala, když Francie odmítla dodržet smlouvu s Československem a když Anglie více než kohokoliv jiného v posledních 50 letech oslavovala svého ministerského předsedu, který se vrátil z vyjednávání s Hitlerem, se zoufalým přesvědčením, že Hitler je v podstatě gentleman, který dodrží slovo. Je patrné, že diskutované sousloví Hitler je gentleman zde bylo použito jako charakteristika postoje tehdejšího britského ministerského předsedy Chamberlaina a nikoli jako názor Ferdinanda Peroutky. Neurolog Martin Jan Stránský vyjádřil domněnku, že Miloš Zeman může na neexistující Peroutkův článek mít falešnou vzpomínku následkem svého zdravotního stavu a z téhož důvodu se za své výroky o něm není ochoten omluvit. Číhošský zázrak. V malém kostele na Vysočině došlo o třetí adventní neděli 11. prosince 1949 k dodnes nevysvětlitelné události. Během kázání faráře Josefa Toufara se totiž několikrát pohnul půlmetrový kříž na hlavním oltáři. Událost sama měla asi 20 svědků, ale sám farář se o celém zázraku dozvěděl až jako poslední, několik dní poté. Sám pohyb kříže neviděl, stál totiž nakazatelně zády k oltáři a nikdo ho během mše na úkaz neupozornil. Sváteční nálada pomohla číhočským věřícím ještě citlivě při bohoslužbách vnímat nenadále pohyby oltárního kříže, který se vychyloval o celých 45 stupňů. Ale tím záhada neskončila. Ba naopak odstartovala další řetěz podivných událostí, které se podle mnohých dějí až dodnes. Josef Toufar v dopise, který poslal 12. ledna 1950 faráře Janu Dvořákovi v Křešíně, píše 11. prosince 1949 jsem měl kázání na téma Prostřed vás stojí, kterého neznáte. To jsem již ku konci kázání opakoval a pokračoval. Zde ve svatostánku je náš spasitel a udělal jsem akci ku oltáři. A tu, kteří se podívali směrem ruky, viděli, jak se na svatostánku začal pohybovat kříž, celý i s podstavcem. Kříž ze dřeva vysoký 48 cm, podstavec kulatý, průměr 8,5 cm. Naklonil se pomalu na stranu epištolní, pak zase na stranu evangelní, zase naspět na stranu epištolní, pak zase na evangelní a vrátil se doprostřed a zastavil. Výchylky na každou stranu od středu dle svědků 45 až 50 stupňů. Když se kříž zastavil, neobrátil se však jak stál pevně a jak kříž obyčejně stává korpusem k hlavním dveřím, ale celý kříž se stočil směrem na kazatelnu. Mimo to se celý naklonil směrem kupředu v místě, kde je zasazen do podstavce a výchylka je taková, že těžiště je daleko nad základnou podstavce. Jiný kříž se musí vrátiti, jak to zde v neděli zkoušel na druhém v tom samém provedení kříže pan Opat ze Žiliva a pan primář Richter z Humpolce. Událost se ale neutajila a z Číhoště se stávalo poutní místo. Informace o údajném zázraku přinášela i zahraniční média. 28. ledna byl Josef Toufar zatčen s tím, že měl být přinucen se přiznat k tomu, co neudělal. Velmi brutální vyšetřovatel Ladislav Mácha však své výslechy přehnal a Josefa Toufara umočil k smrti dlouhým, několika hodinovým bitím, týráním zimou, hladem a žízní, kdy mu místo vody servíroval tzv. Karlovarskou, tedy notně přesolenou polévku i jinými sadistickými metodami. Byla jsem v koncentráku. Viděla jsem v životě už hodně, ale nikdy tak hrozný případ násilí. Na jeho těle nebylo jediné nekrvavé místo. Z úst mu vytékaly sliny a krev. Vypověděla později zdravotní sestra, která 25. února 1950 asistovala u Toufarovy operace. Režim ho totiž potřeboval živého, ale tento zázrak se už nepovedl. Aby byl Josef Toufar před veřejností definitivně odsouzen a očerněn, kromě pohybu křížkem mu estébáci přišili ještě ministrantů. Protokoly z výslechu byly sfalšovány a mučený kněz je byl přinucen pouze podepsat.
Podle plánu STB měl Toufar sehrát hlavní roli v připravovaném monster procesu, ale jeho smrt plány zatila. Byl ještě použit v propagandistickém filmu Běda tomu, skrze koho pokušení přichází, ale jeho zdravotní stav byl tehdy už natolik špatný, že nakazatelně skolaboval. 25. února 1950 na druhé výročí komunistického převratu zemřel ve věku 48 let. Hrad Houska. Houska je hrad přestavěný na zámek ve východní části chráněné krajinné oblasti Kokořínsko. Stojí v katastrálním území Houska u obce Blatce v okrese Česká Lípa v Libereckém kraji. Podle legendy byl hrad zbudován na skále, ve které vedla průrva až do pekla. Právě nad touto průrvou má stát hradní kaple. Další pověst se týká švédských vojsk za 30leté války a jejich velitele Oronta, který byl údajně černokněžník. Podle legend choval černou slepici, jejímž prostřednictvím chtěl získat nesmrtelnost. Podle jiné legendy se na Housce a v jejím okolí zjevuje postava v černé městské kápi, která nemá obličej a sleduje opovážlivce, kteří by chtěli Housku navštívit v noci nebo zde dokonce přenocovat. Během druhé světové války byl hrad až do roku 1945 okupován Wehrmachtem a nacisté zde údajně prováděli pokusy s okultismem. Auto vraždící nacisty. Auto, spíše známé pod svou značkou Tatra 87, je automobil vyšší třídy vyráběný československou automobilkou Tatra v letech 1937 až 1950. Předchůdce Tatra 77A a Tatra 87 byly automobily, které se nechtěně staly strojem na zabíjení, jenž likvidoval stovky nacistických důstojníků. Tatra totiž dosahovala vysoké rychlosti 160 km za hodinu, což bylo na tehdejší dobu velmi rychlé. Motor byl však umístěn v zadní části vozu a vůz byl velmi těžký na řízení. Historici tvrdí, že jelikož vozy byly elegantní a stylové, tak všichni vysoce postavení nacisté po nich toužili nebo v nich jezdili. Mnozí totiž věřili, že jde o vůz budoucnosti. Tím pádem důstojníci rádi jezdili rychle a vydávali se na dlouhé jízdy po Německu. Avšak těžké řízení však zajišťovalo, že při prudkém zatočení v rychlosti se vůz snadno vymkl kontrole a ukončil mnoho životů. Tito vysoce postavení nacističtí důstojníci jezdili s tímto autem rychle, ale bohužel mělo špatné jízdní vlastnosti, takže v ostré zatáčce ztratili kontrolu, vyletěli s vozem ze silnice a omotali se kolem stromu. Načež řidič zemřel, napsal jeden z reportů. Uvádí se, že během prvního týdne poté, co nacisté tyto vozy zabavili a začali s nimi jezdit, zahynulo při nehodách 7 vysoce postavených důstojníků. Kvůli tomu byl vůz spojeneckými silami nazván českou tajnou zbraní. Jejich počet se najednou natolik zvýšil, že vedení armády používání Tatry 87 zcela zakázalo. Pérák. Pérák je fiktivní český válečný hrdina z doby druhé světové války. V období protektorátu Čechy a Morava se objevila městská legenda o podivném skákajícím člověku, který mimo jiné bojoval proti německým okupantům. Tento člověk tehdy dostal jméno Pérák. Díky pružinám na nohách, s nimiž dokázal přeskakovat i ulice, nebo například jdoucí vlak, později získal, zejména díky lidovým povídačkám, takové nadpřirozené schopnosti, že prý dokázal přeskočit celé Vltavské údolí. Pérák nebyl nikdy dopaden. Po válce byl zobrazen také jako první český superhrdina. Ztracený díl Pata a Mata. Díl hrací karty animovaného seriálu Pat a Mat je dodnes považován za takzvanou ztracenou epizodu neboli ztracený díl. Byl vytvořen v letech 1997 až 1998 některými z původních tvůrců studia AIF. Měl to být začátek nového formátu, který měl seriál mít. Režie, animace a scénáře se ujal František Váša. Od dřívějších dílů se lišil tím, že byl natočen v širokouhlém formátu 16:9, byl delší než všechny odvysílané a existující díly, trval 12 minut oproti klasickým 8, měl dialogy, zcela nový soundtrack a nové úvodní a závěrečné sekvence. František Váša původně toto zamýšlel jako klasickou němou 8-minutovou epizodu. Nakonec ho kolegové přesvědčili, že kvůli potenciálnímu prodeji seriálu do USA je nutné vytvořit delší, 12-minutovou dabovanou verzi, a to znamenalo zakomponovat nové scény, odehrávající se ve sklepě. Výroba této epizody trvala téměř 2 roky. Postavy dabovali David Nickel a Peter Alton a epizoda byla dabována v angličtině pro očekávaný průlom seriálu na americký trh. Původní plán studia byl natočit další díly nového seriálu, případně i půlhodinové epizody a celovečerní film. K realizaci těchto projektů však nikdy nedošlo kvůli krachu studia, který byl důsledkem rozpadu vztahu mezi dvěma pražskými manažery studia a jejich celosvětovým distributorem v Curychu spolu s dědici autorů. V roce 2012 se na internetu nečekaně objevila minuta a půl epizody bez zvuku. 13. března 2014 jiný uživatel nahrál epizodu na svůj kanál.
14. července 2020 tentýž uživatel nahrál další klip, u kterého se později potvrdilo, že se jedná o úvodní sekvenci této epizody. Statek pohádka. Ne vše, co se jmenuje pohádka, opravdu pohádkové je. Řeč je o stavení s původním názvem Kristelhof, nacházejícím se nedaleko Čachrova na Šumavě. S objektem totiž souvisí celá řada neštěstí i skutečnost, že zde žil sériový vrah Ivan Roubal. Usedlost Kristelhof patřila od 16. století německé rodině Panglerových. Tehdy zde staly tři statky, z nich se dochoval pouze jeden. K místu se váže pověst, že Kristelhof i s majiteli před svou smrtí proklala žena, která byla obviněna z čarodějnictví a zlinčována. Lidé ji vinili za to, že způsobila požár nedaleko Strážova, kdy 12. května 1828 lehly 2/3 města popelem. Od této události měli rodinu postihnout těžké časy. Jeden ze synů Panglerových byl na pohádce zastřelen krátce po návratu z fronty na konci druhé světové války. A aby toho nebylo málo, traduje se, že jeden z pozdějších majitelů pohádky se v domě oběsil, stejně jako jeho žena. Za další tragédii lze považovat celkový osud rodiny Panglerových, která zde žila až do konce druhé světové války. Tehdy kvůli odsunu musela opustit svůj domov. Od 50. let 20. století vlastnila statek různá družstva, která jej pronajímala. V 80. letech si statek pronajímaly tři rodiny a v 90. letech jej začal užívat Ivan Roubal. Přistěhoval se v roce 1991. V té době v již značně rozpadlém stavení plánoval chov jelenů, na což však nedostal povolení. Nakonec tak alespoň v rozlehlém chlévě choval černá vietnamská prasata, dále si pořídil i drůbež a koně. Podle svědectví místních se ke zvířatům choval velmi krutě až trýznivě. A to ještě sousedé netušili, že nejen ke zvířatům. Zde docházelo k vraždám přímo v pohádce, to je spíše předmětem nepotvrzených spekulací. Indicie však minimálně jednomu nejtěžšímu činu nasvědčují. Roubalův známý totiž chtěl v místě postavit vodní pilu. Docházel tak podle všeho i do Roubalova domu. Z nenadání však i s přítelkyní zmizel a jejich těla už nikdy nebyla nalezena. Že za jejich skonem může stát právě Roubal, nasvědčuje skutečnost, že po jejich zmizení začal používat jejich věci, včetně auta. A dokonce se prý synovi svěřil, že jejich ostatky nechal sežrat prasaty. Tuto skutečnost však u soudu odmítl a ani policie proto neměla žádné spolehlivé důkazy. Pražský golem. V hebrejštině se slovo golem používá pro člověkem oživenou sochu. I když se zprávy o takových bytostech objevily v různých koutech světa a příběh zpracovali třeba známí němečtí pohádkáři bratři Grimmové, pražský golem je mezi těmito bytostmi skutečným pojmem. Koncem 16. století jej prý stvořil Jehuda Leben Bekalel, tehdejší vrchní zemský rabín Českého království. Socha chránící židovské město se oživovala vložením tajemného šému, předmětu v podobě kuličky či svitku. Pro toho, kdo mu do úst šem vložil, pak golem pracoval a poslouchal jej tak dlouho, dokud jej zase nevyndal. Avšak jednou prý rabi zapomněl šem vyjmout a odešel do staronové synagogy sloužit tradiční pobožnosti. Golemovi ale zapomněl zadat práci a tak, když hliněný obr ožil, v bezradnosti začal ničit vše, co mu přišlo pod ruku. Vyděšení lidé běželi pro rabiho, ten přerušil modlitby a golema zastavil. Podle jedné verze se socha na místě rozpadla, podle jiné pouze zastavila. Ať tak či onak, rabi se do synagogy vrátil, aby modlitby dokončil, ale golema se už nikdy nepokusil oživit. Souboj nad Merklínem. Letecká bitva nad Merklínem byl střet dvou československých stíhaček MiG-15 a dvou amerických stíhaček F-84 Thunderjet 10. března 1953. Šlo o první vzájemný střet US Air Force a československého letectva během studené války. Během střetu se poručíku Šrámkovi povedlo sestřelit jeden americký letoun. Tento střet zmenšil počet amerických přeletů přes československou státní hranici a američtí letci se od té doby dávali větší pozor. Brzy poté Američané obvinili Československo, že československý piloti napadli americké letadlo nad německým územím. Po této události se navíc vyostřily diplomatické vztahy mezi Československem a USA. Štěchovický poklad. Štěchovický poklad je údajná součást pokladu Třetí říše, která se prý v závěru druhé světové války přepravovala z Berlína přes Madrid do Argentíny a skončila na českém území zakopána kdesi v okolí Štěchovic. Zásilka prý obsahovala 540 beden a její součástí mohly být originální smlouvy Ribbentrop-Molotov nebo Jantarová komnata. Po roce 1989 se po pokladu na uvedeném místě usilovně pátralo, ale bez výsledku. V listopadu roku 2022 přiznal hlavní hledač pokladu Helmut Genzel, že si příběh o zakopaných bednách celkově vymyslel. Vražda Jiřího Vrby.
32-letého Jiřího Vrbu někdo zastřelil samopalem v pražské Michli 21. listopadu 1993. Vrba byl podnikatel a bodyguard. Údajně se také živil vymáháním dluhů. Zemřel ve svém luxusním Mercedesu před vlastním domem. Podle vyšetřování byl zastřelen 18 ranami ze samopalu Škorpion a kulky zasáhly především horní části těla, trup a hlavu. Případem se kriminalisté v 90. letech zabývali rok a půl, ale bohužel se jim nepodařilo nalézt dostatek důkazů, aby mohli někoho z vraždy obvinit. Případ byl proto odložen. O 20 let později, pouhý měsíc předtím, než by došlo k promlčení, to vypadalo, že nakonec bude objasněn. V roce 2013 se jim zabýval speciální tým Tempus, který obvinil z nájemné vraždy 4 muže. Prý se jim podařilo najít svědka, který se po letech přestal bát a promluvil. Údajně mělo jít o nájemnou vraždu a muži měli za vraždu Vrby obdržet 100 000 korun. Od koho se však zjistit nepodařilo. Nicméně trest nakonec nepadl a všichni 4 obvinění byly zproštěni obžaloby pro nedostatek důkazů. Hlavní svědek Miroslav D. totiž nebyl 100% důvěryhodný. K soudu například přišel prý opilý a další důkazy byly pouze nepřímé. Vypadá to, že tato vražda zůstane již navždy neobjasněná. Poslední z Aporveru. Poslední z Aporveru je nedokončený český fantasy film, který měl kombinovat živé herce, ručně kreslené a také v počítači animované prostředí. Premiéra se podle původních oznámení měla uskutečnit v lednu až únoru 2009, později však byla několikrát odsunuta a nakonec nebyl nedokončený film do kin nikdy uveden. Film měl mít rozpočet okolo 240 milionů korun a měl být nejdražším českým filmem v historii. Dodnes se vedou vleklé soudní spory s producenty filmu ohledně navrácení finančních investic, které byly vloženy do tohoto projektu. Jedná se tedy o nejdražší český film, který nikdo nikdy neviděl a patrně ani nikdy neuvidí. František Procházka. František Procházka, jméno stejně nenápadné jako jeho nositel. A nejspíš díky tomu se právě tento muž stal pachatelem největší krádeže peněz v naší historii. Toho osudného dne, 1. prosince 2007, Procházka přišel na sobotní směnu, pak jakoby nic zakryl kameru a následně přeskládal 100 milionové štosy bankovek do připravených přepravek. Pak přichází na scénu jeho komplic Milan Čermák s dodávkou. Ke štěstí zlodějů vrátný nespozoroval, že se nejedná o skutečné firemní vozidlo a že logo společnosti je na něm dodatečně nalepené. Za pouhé 4 minuty Čermák areál firmy opět opustil a přitom odvezl celkem 540 milionů korun. Dodávka použitá při krádeži byla později nalezena prázdná, avšak pachové stopy v ní odhalily právě Milana Čermáka, který byl zatčen v březnu 2008. Procházka však stále uniká spravedlnosti a po téměř 16 letech jeho osud stále záhadou. Údajně uprchl do Dominikánské republiky, kam jej také vyrazila hledat elitní policejní jednotka. Ta se mu sice dostala na stopu, dopadnout se jim ho ale nakonec nepodařilo a tudíž je František Procházka dodnes nepolapeným králem českých lupičů. Lord Hoven. O Vysoké škole ekonomické, neboli VŠE, v posledních letech slýcháváme především v souvislosti s anonymním nahlašováním bomby v budově školy. V minulosti však VŠE nechvalně proslula především díky muži, jenž se podepisoval jako Lord Hoven. Jednalo se o tajuplnou osobu, která pomazávala výkaly školní toalety dlouhá léta a nikdy se nepřišlo na to, kdo to doopravdy byl. Na místě se podepsal vždy velkými písmeny LH, jakožto Lord Hoven. Situace došla tak daleko, že toalety byly hlídané a otevíraly se jen v určenou dobu, ale ani tak se tomu nedalo zabránit. Spoušť, jakou po sobě Lord Hoven vždy zanechával, nutila lovce tohoto znečišťovatele přemýšlet nad tím, jak vše vlastně zvládá. Velikost znečištění v budovách školy totiž neodpovídala jedné běžně velké potřeby dospělého jedince a proto se lidé domnívali, že nosí fekálie sebou v pytlících nebo má abnormální velkou potřebu. Nikdy se nezjistilo, kdo byl tento muž, protože je možné, že vůbec nebyl studentem školy. V roce 2008 zaslal vedení Vysoké školy ekonomické omluvný dopis, v němž vysvětlil, že to udělal z nudy a jako formu spoury proti systému. Tyhle by se už nenechám líbit, napsal v dopise doslova. Lord Hoven je mezi studenty živoucí legendou dodnes. Smrt Jana Masaryka. K úmrtí Jana Masaryka došlo 10. března 1948. Původně byla jeho smrt označena za sebevraždu, dnes je považována spíše za vraždu. Nad ránem 10. března 1948 byl ministr zahraničních věcí Jan Masaryk nalezen mrtev pod oknem koupelny svého bytu v Černínském paláci. V koupelně byl nepořádek, bylo otevřené okno nad radiátorem a rozházené polštáře z ložnice, z nichž jeden se nalézal přímo ve vypuštěné vaně. V ložnici také zůstalo otevřené velké okno, tak, jak je kolem 9. večer otevřel komorní. Existují celkem 3 hypotézy týkající se smrti. Podle jedné šlo o vraždu, Masaryk byl z okna prostě vyhozen.
podle druhé o sebevraždu. Masaryk z okna sám vyskočil a podle třetí verze se Masaryk pokoušel po Římse utéct ze svého bytu, kde se v tu chvíli prokazatelně pohybovali vetřelci a z této Římsy spadl. Obnovené vyšetřování případu v letech 1968 až 1969 skončilo nejasným prohlášením, že se jednalo o nešťastnou náhodu. Jsou zde ještě další dvě varianty hypotézy o vraždě, obě končící vyhozením již zesnulého Jana Masaryka z okna. Dle první varianty byl Masaryk napřed udušen po oštáři ve vypuštěné vaně, dle druhé byl vyvezen za Prahu, tam zastřelen a tělo odvezeno zpět k inscenaci sebevraždy skokem z okna vnitřní koupelny. Nepořádek v koupelně byl vysvětlen nedostatkem času pachatelu před ranním úsvitem. Podobně se dalo tímto vysvětlit i skutečnost, proč byl Masaryk nalezen v pyžamu, oblečeném na ruby. Zvací dopis. Zvací dopis je obvyklé označení nedatovaného dopisu, který v srpnu 1968 poslali Alois Indra, Drahomír Kolder, Ondřich Švestka, Antonín Kapek a Vasil Biak Leonidu Brežněvovi. Obsahoval výzvu k pomoci všemi prostředky proti údajné hrozící kontrarevoluci v Československu. Dopis se stal pro sovětské vedení záminkou pro invazi do Československa 21. srpna 1968. Dopis byl podle svědků Brežněvovi předán v bratislavském hotelu Soria 3. srpna 1968, tedy krátce poté, co neúspěchem pro sovětskou stranu skončily rozhovory mezi sovětským a československým vedením. Existence dopisu měla však zůstat utajena. Dne 15. července 1992 byl ale objeven zapečetěný ve státním archivu Ruské federace s datem 25. září 1968. Obálka byla podepsána Konstantinem Černěnkem se slovy uložit v archivu politbyra, bez souhlasu neotevírat. Již druhý den byl dopis převezen do Prahy a představen veřejnosti.